Čau, lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa z hry Pokémon GO a dnes nás čeká Raid Hour na Mesprit. Ještě tady na začátek bych chtěl říct, že chystám speciál a chystám limitovanou věc. Takže vy, co sledujete Instagram, tak určitě budete vědět mezi prvníma potom, takže vy, co ho nesledujete, tak běžte určitě sledovat, abyste byli v obraze a byli ready. Plus určitě si zaklikněte ten odběr lidi, protože se vás tady dívá hodně bez odběru, takže budu moc rád, když se přidáte. A dneska hlavní důvod, proč na Mesprit jdeme, tak je ten, že tady máme EX Raidy v parku a tím to zase budeme moc spustit, protože tady máme zase sraz u Bedřicha Smetany, takže věřím, že nás tam zase bude dost a že třeba spustíme nějaký nový EX Raid. Tak jo lidi, ještě se na tom dělá, proto třeba taky nebudu mít úplně jako velký progres od minulého videa, abyste věděli. Dělám teďka na těch věcech, které chci, aby byly ready, připraveny. Vy nejskalnější fanoušci určitě víte, co se pomaličku blíží, co může být a jo. Držte palce, ať to všechno vyjde. Určitě vám budu dávat vědět na tom Instagramu, Insta Stories, abyste byli ready. A my vyrážíme na Mesprit. Můžete tady momentálně teďka vidět, že už ty raidy jsou všude ready. A od 18 hodin do 19 hodin všude bude legendární Mesprit. A dával jsem vám to na Facebook i na Instagram, takže jste mohli vidět, kde ten sraz kdy je, tak je. Jdeme na to, užijte si video. A pokud se vám bude líbit, tak tam určitě pleskněte like. Jdeme na to. Tak jo lidi, už čekáme v lobby, nakonec jsme to tady lehce rozdělili na grupy, plno lidí tam naskákalo. To je sraz na Mesprit tohle, jo, bych chtěl říct, to je prostě, kdyby tady bylo, já nevím, na Shiny Mewtwo a tak nás tady musí být úplně nečekaně, nechápu, je to hustý, že je vás tady tolik. Nicméně, jdeme teda na to, Mespritěčka, dával jsem vám obrázek na Facebook, co na ní potřebujete, jaký má CPčko a takový, takže když tak vám ho dám ještě i tady. Jak jsem říkal, park, Olomoucký park je úplně skvělej na EX Raidy, protože od minulého srazu, kdy jsme se tady právě sešli ve strašně moc lidech na, co to bylo, Suikuna myslím, tak se spustili EXka, takže úplně pecka. Doufám, že se ty EXka spustí dneska, protože na Bedřichovi, na Fontáně a na Šnekovi, a myslím, že i ten strom není spuštěný EXko, spustilo se to na Božce v tom dalším parku, takže by se tady mělo něco spustit. Ještě navíc v tolika lidech, tak by to mohlo být úplně super a mohli by potom lidi zajít na EX raidy. Pár sekund ještě, takže se na to hnedka vrhnem. Ukaž, je tady nějakej... Není, dobrý. Nikdo z jiného týmu semka nenaskočil, takže fakt vyloženě žlutá, budeme mít víc pokebalů. Je to cool. Tyranny tady. Jinak ona jako ta Mesprit nepatří mezi nejsilnější, což se jí divím, že tolik lidí jako dorazí na tu Raid Tower, ale tak na free pasy je to myslím, že super. Není potřeba podle mě kupovat raid pasy zelený tady na tohle, protože určitě lidi, až budou ty raidy na Shiny Mewtwo, tak tam si myslím, že bude potřeba kupovat raid pasy. Tady to zatím není tolik potřeba, ale chtěl bych udělat velký sraz na Shiny Mewtwo. Když tak to tady mezi tím říkám, víme, že to je v tom třetím víku, myslím. A to by mohlo být hodně velký sraz, to by mohlo být hodně brutální. Takže když tak sledujte sociální sítě, sledujte Facebook, Instagram a určitě se domluvíme. A až bude zase Mewtwo na raidech a bude možnost Shiny na něj, tak bychom tady mohli klidně i překonat těch 150, co z minula, ne? Jako tady dneska nás je taky strašně moc. Tady určitě je víc lidí, jak než když byl ten entej těch 90 lidí. Je to hustý, oprázdně začalo fakt hrát hodně lidí a máte čas taky většina, takže... A navíc, od 6 do 7 je prostě dobrý čas, no. Od 6 do 7 je prostě čas, že se lidi i z té práce už konečně dostanou ven. Takže v tomhle je to hodně super. Takže na Mewtwo by to mohlo být krutý, takže když tak si to dopředu třeba plánujte, že by mohl být sraz v Olomouci. Doufám, že budu v Olomouci v tu dobu. Musím se potom podívat, kolikátýho ten Mewtwo je. Když tak vám to tady dám, jestli si vzpomenu. Nevíte náhodou někdo, kdy má být ten Mewtwo Shiny na raidech? Si to nepamatuju přesně. Druhý týden, jo. Druhý týden, ne třetí, jo. Druhý týden, OK. Takže druhý týden by měl být na raidech. Tak to by mohlo být fajn. Ale zase nevíme, jestli nám tam Niantic spustí nějakou raid hour, jako to udělal tady s těmahle. Jestli to bude třeba, celý týden se bude objevovat na raidech, ale bylo by fajn, kdyby se v určitou dobu zase objevil všude, jako je to tady s tímhle. Přece jenom se sejde větší banda lidí v určitým čase a prostě jedou. Není to takový, že bychom museli toho Mewtwo někde hledat a prostě se objeví na jednou Mewtwo na druhé straně města, což by bylo na nic, že jo. Takže tak. Jo, padá to celkem pomaličku, ale tak jsme v 10 lidech. Není taková rychlovka jako v těch 20. Teďka tady dokonce nemám ani dobrý move, takže nedávám takový damage, ale vezmu si castla spell, takže to je dobře i pro nás. Vezmu si Gengarise, ten je super efektiv.
takže to by mělo být úplně v klidu. Ještě jeden shadow ballek a měl by být konec. Pojď, yes. Už jsem ani nestihl začaržovat. Už tam sebou jenom cukla. Tak jsem zvědavý, kolik budeme mít pokebalů. Byl to červený gym, takže z toho nebudeme mít bonusový pokebaly. Nicméně určitě budeme mít bonusový pokebaly z toho, že jsme jenom žlutí. A dokonce ještě tady budeme mít friendship na srdíčka. Tak. Vidíte? Plus 3, super. Takže 15 dohromady. Já mám jednu mesprit z té doby, kdy se poprvé objevila na raidech. Ale nemám to. Nemám žádnou další, takže je to fajn, když si chytnu další dvě, třeba bude nějaký lepší IVčko než předtím. Na první, super, tak jo. Já teda počkám na ostatní a pak se vydáme k dalším gymům. Měl bych teďka právě, když kliknu na gym, tak bych měl dostat další pás. Možná až po protočení, nebo už jsem ho možná dostal. Já jsem totiž měl oranžový ze včerejška. To taky často nevíte, jsem si všiml na těch raid srazech. Jo, teď jsem protočil. Že když máte oranžový pas vytočený a jdete na raid a ten den jste ještě nedostali oranžový, tak rozhodně dostanete další. Takže to jsou právě ty dva oranžový raid pasy, který můžete v klidu v ten jeden den využít. Takže ten využiju hnedka tam. Tak už drtíme druhou, teda někteří třetí, protože my jsme byli ještě na rozcestníku. Já jsem si říkal, že prostě lupnu dvě ty lokace. To je lidi jako svině, to je prostě pecka lidi. Nicméně, mé spěťačka padne. A věřím v to, většinou ty EX asi chodí nějak pátek, sobota, takže věřím, že v tyhle dny to aspoň polovině přijde, co tady jsou. To by mohlo být hodně super. Teďka jsme v míň lidech, takže doufám, že to dáme. Nicméně já vám to tady asi zrychlím, protože je to stejný souboj jako ten minulej. No a bohužel mi stále chybí Vishmur. Stále mi chybí ten jeden blbej Vishmur a nemůžu ho nikde najít. Jako já jsem progresnul nějaký ten kilometr, když jsem třeba šel do obchodu nebo něco, protože jak jsem vám říkal, teďka stříhám, točím mini videa plus připravuju tu novinku pro vás. A jako nepotkal jsem ho. Jak je ten water event, tak je to strašný. Já ho prostě nemůžu najít. Přitom normálně tady bylo strašně moc a water event úplně překazuje ten special research, mi přijde, ale jen to dal takhle dohromady, udělal to těžší, někteří to možná stihli, ale nebyl jsem mezi nima, což se dá dělat. Nicméně chybí mi tam kilometrů pár, ale abych se nezaseknul na tom Vishmurovi, no já jsem spíš čekal, že se zaseknu na těch kilometrech, ale asi to bude ten Vishmur nakonec. Konečně, lidi, je tady Vishmur. Tady mi zahlásil klučina před chvilkou. Jsem zrovna nedával pozor, přemýšlel jsem nad něčím a objevil se tady. Tak teďka aby nezdrhl. Já mu dám goldenku, protože tohle je potřeba. Ježišmarja, co mi tady bude vyskakovat. Golden, Ultra Ball, nejvzácnější Vishmur, který momentálně potřebuju. Tak pecka, ještě mi tady před chvilkou zrovna kluci říkali. No ale tady jich je. Já jsem jich dneska chytl asi 10. Já říkám, co já jsem jim říkal, kde jsem byl prostě poslední dny, jak jsem chodil i mimo park, mimo centrum, nic. V obchodě, zařizoval jsem si nějaký věci jinde, nikde prostě, samej water type. Ale tady se konečně našel, takže pecka. No ale ještě mi tam chybí nějakých těch 5 kiláčků, takže dobrý. Zasekli jsme se na kilometrech, ne na tom Vishmurovi, což je podle mě pozitivnější, než kdybych ho nemohl najít. Takže já se asi půjdu ještě hezky projít, no, protože kolik mi tam chybí. Ale celkem dobrý, už 4,1 km, tak to když se projdu tady nějak po parku, půjdu do centra a vrátím se, tak by to teoreticky mohlo být. Ale vím, že nás tam potom chytá taky, ale čeká nás tam potom hodně Pokémonů na chycení, protože tam jsou jako celkem velký počty na chytání a myslím, že už tam není jakoby nic takového extra zasekujícího, kromě jedné věci, nebudu vám to zatím spoilovat. Vy, co jedete se mnou nebo jedete sami, tak nechci, abyste to věděli dřív. Já jsem vám to sdílel jiných videích i v odkazech, takže jste měli možnost se podívat, takže teďka už to nebudu zbytečně spojovat, kdyby někdo chtěl vědět. Nicméně jo, lidi všichni ještě jsou tady u fontány, protože používají víc pasů a jdou to ještě vydrtit i tady, taky i EX lokace, takže držím palce všem, ať ty EX pasy potom dostanete. Já už jeden mám a třeba dostanu potom i tady na tu další vlnu. Tak jo lidi, vidíme se asi po hodince, ještě jsme byli prochodit centrum, nachodit nějaký kilometry, kecal jsem u toho s Gordym a tak a máme tady teďka 2-kilometrový vajce.
který už tady držím nějakou dobu v ruce, protože jsem ho chtěl otevřít s váma. Chimchar, ok. No, ještě tady splníme dneska jednu věc, protože tady mám, nejsi moc dobrý, takže tak, mám tady totiž Phoebus found a candy, takže bych to měl mít splněný. Mám tady totiž na splnění stempu a měl bych ještě evolvnout jednoho barbouše, takže koukneme se, jak tenhle je špatný. Moment, já jsem tady měl nějakého tady. Tady jsem měl toho dobrýho, takže evolvnem ho. Už jsem evolvnul dvě karvaně tady v průběhu, takže teďka evolvnem třetí. Ho, teda už barbouše, ne karvaňu. A splníme quest, takže ho hnedka lupneme na stempu, tam je mohlo být i shiny. No a potom splníme i ty úkoly na special research, pokud to bylo poslední candy, který jsem potřeboval. I když asi, já nevím, jestli jsme teďka ušli 4 km. Zase, jestli mi to tam nepoplo v 2,5 km candy. Možná mi to poplo v těch 2,5, takže to ještě nebude splněný, uvidíme. Nechci teďka aprajs, já to vždycky dám úplně automaticky, to je už hrozný takový tík. Tak, on to tady dvakrát, měl jsem dvakrát ten stejný. Klamperka tam je, ok, tam může být shiny, i tady z těch questů. Právě jsme se teďka bavili s Gordym, že asi jediný quest, který na těch water typech je, tak je ten Blastoise, který nemůže být shiny, tak myslím, že tam jsou všichni shiny. No a taky, co jsem vám říkal na začátku, nevím, jestli si vzpomenu právě a dám vám to na tom začátku, takže to říkám špatně, tak ten shiny Mewtwo je až v třetím weeku. Až v třetím weeku ultra bonusu. Já jsem to na začátku říkal správně, pak mi to řekli, myslím, špatně. Pěkný hejvíčko, Clamperl, no ale teďka si nám nějak nehodíš extra. Teďka, když půjdeme do special, tady ne, těsně vedle, tak ještě Phoebus vlastně jako není evolnutý, ale mám na něm 18,2 km, takže ještě mi tam zbývá. Někdo se mě dokonce v komentářích ptal, proč chodím toho Phoebuse. Vy můžete evolovat Phoebuse jenom, když na něm máte uchozených 20 km. Takže to je z toho důvodu, jo, jenom byste věděli. No nicméně lidi, asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Dneska to bylo zase super, bylo tady nějakých 90 lidí, 80-90 lidí, fakt jako hustý na to, že to bylo mesprit. Těším se na sraz na Shiny Mewtwo. Sledujte ten Instagram a sledujte Facebook. Určitě si zaklikněte i odběr a zvoneček, abyste prostě byli ready, až ten sraz bude, protože to by se mohli udělat brutální sraz a brutální jako rekord, takže snad to vyjde. A chci všem poděkovat, co dorazili na sraz. Je to super, že tolik chodíte na srazy, i když to není tak zajímavý Pokémon, že jste dorazili a prostě, že společně jako komunita jsme na ty raidy mohli jít a bylo to pro všechny jednodušší, takže díky každému jednomu z vás, který jste dneska byli na raidu. Co mě akorát teda trošku mrzí, tak je to, že je to takový, jakože dřív se na těch raidech víc povídalo, dneska to bylo takový, jakože všichni rozprchnutí, nějak jako se nechtělo lidem asi moc mluvit. A vždycky je fajn prostě jakoby respektovat ty ostatní, když jsme jako grupa, třeba počkat. Někteří se totiž rozprchávali hnedka na další a další. Bylo by prostě hezčí se domluvit vždycky a všichni pochytaný jdeme, protože se nešlo na tolik raidů, že jo. Takže jenom to jsem chtěl říct, že je hezky jakoby respektovat ty ostatní, kteří tam ještě chytají, někteří třeba chytají pomalejš, tak počkat na ně a tak. A domluvit se prostě, domluvit ty týmy a takový, takže jenom to jsem tady chtěl tak dát, že je to hezký, když ti lidi spolupracují ještě víc, než se jenom sejdou, takže tak. OK, pro dnešek teda všechno, buďte ready na ty věci, na kterých pracuju, brzo vám je ukážu a nejdříve uvidíte na tom Instagramu, určitě vám je potom ukážu i tady, ale byl bych moc rád, kdyby nejvěrnější fanoušci, kteří sledují videa, aby na tom Instagramu byli a věděli o tom jako první, takže tak. OK, uvidíte to potom, pro dnešní video teda všechno, pokud se vám video líbilo, tak tam určitě pleskněte like. Pro další videa mějte zakliknout ten odběr, ať je nás tady víc a ať se nedíváte jako neodběratele. Je to easy prostě, zakliknete tam odběr a přihlásíte se a je to úplně pohodička. Tak jo, pro dnešní teda všechno, uvidíme se příště, mějte se hezky a čau.